Svůj pohled na věc teď doplní ještě Markéta Gregorová z Pirátské strany. Europoslankyně, dobrý den, díky, že jste si udělala čas pro zpravodajskou 24. Dobrý den vám i divákům. Evropská unie má dnes představit další balík protiruských sankcí, v pořadí už čtvrtý. Řekněte mi, podle vás jsou teď ty sankce takové, že donutí Rusy přemýšlet o svém vůdci jinak? Já si myslím, že ty sankce jsou rozhodně bezprecedentní a že dle toho, co už Rusové tvrdí po jednáních s ukrajinskou protistranou, tak se to začíná někam posouvat. Oni už tvrdí, že prý velice brzy budou mít nějakou dohodu, zároveň již prý přestali používat nesmyslné výrazy jako denacifikace Ukrajiny, jako podmínku toho, aby vůbec k nějaké dohodě dospěli. To samozřejmě neznamená nic z hlediska toho, co si skutečně myslí, ale znamená to, že jsou zjevně skutečně tlačeni k tomu, aby konečně dosáhli nějakého, řekněme, řešení. A jsem přesvědčená o tom, že právě ty sankce jsou toho i důvodem. A jsou nebo nejsou dostatečné? To je takové těžké slovo v tomto případě, protože co je to dostatečná věc proti někomu, kdo se chová tak iracionálně, jako je Putin? Já si nemyslím, že můžeme kdykoliv říct, co je dostatečné, dokud on bude u moci. Nicméně, jak jsem zmínila, myslím si, že jsou bezprecedentní v bezprecedentní situaci a že jsou rozhodně použitelné při vyjednávání. A pokud se vyjednávání nebude nikam posouvat, pak se můžeme bavit o tom, kam je ještě posunout ty sankce. A vy máte pocit, že se vyjednávání někam posouvají? Dnes se koná také už čtvrté kolo vyjednávání. Před schůzkou sice obě strany vyjadřovaly mírný optimismus, ale ta předchozí kola nám přece ukázala, že se to zatím nikam neposouvá. Ani se nepodařilo plně zprovoznit humanitární koridory. Ano, myslím si, že ty humanitární koridory jsou skutečně největší problém aktuálně a že tam bychom měli uvažovat o mnohem silnějších opatřeních a o zavádění například bezletové zóny nad těmi humanitárními koridory. Jak jsem ale zmiňovala, myslím si, že to, co zaznívá z ruské strany, indikuje, že ty sankce skutečně bolí. Tedy používejme je teď při vyjednáváních a myslím si, že je možné mít ten opatrný optimismus. Bezletová zóna nad humanitárními koridory, to jste zmínila, to by podle vás neznamenalo vtáhnutí aliance do konfliktu? Já nejsem bohužel bezpečnostní analytička, nicméně dle toho, co se ozývá z NATO, ale i z Rady bezpečnosti OSN, ohledně právě analýzy toho, jak by to šlo umožnit ty bezletové zóny, tak ano, je to možné bez toho, aniž by byly členské země NATO vtaženy do něčeho, co bychom pak mohli nazývat jaderná válka nebo třetí světová a podobně. Nicméně detaily jsou skutečně na posouzení těch bezpečnostních analytiků. Ale NATO přece odmítá dlouhodobě a můžeme říct i konstantně bezletovou zónu. Pojďme se dostat ještě k tomu včerejšímu útoku, kdy Rusové zaútočili na základnu Javory, v té asi 20 kilometrů od polských hranic. A jedna z ukrajinských poslankyň poté prohlásila, že je pouze otázkou času, kdy Rusko zaútočí i na Polsko. Myslíte si to taky, že je otázkou času, kdy se ten konflikt přesune dál za hranice Ukrajiny? Nedomnívám se, že je teď jakákoliv indikace toho, že by Rusové měli zájem na tomto proaktivně jako první krok přesunout na hranice nebo za hranice Ukrajiny a do jakýchkoliv členských států NATO. Samozřejmě, jak jsem zmínila na začátku, Putin není racionální aktér a můžeme očekávat cokoliv, kdykoliv. Nicméně momentálně absolutně nic neindikuje to, že by to měl chtít. Polský prezident zároveň včera pro britskou BBC řekl, že pokud by Rusko na Ukrajině použilo chemické zbraně, znamenalo by to změnu situace a na to by se muselo vážně zamyslet, jak odpovědět. Co je podle vás ta červená linie, kdyby se na to mělo zamyslet, jak přehodnotit ty své dosavadní postoje, samozřejmě výjima toho, kdyby Rusko zaútočilo na nějaký stát aliance? Tak výjima toho, já se osobně
domnívám, že ty linie už byly překročeny právě tou nemožností otevřít humanitární koridory, případně právě bombardováním nebo útočením na civilní cíle a na humanitární koridory, které se snaží Ukrajinci tvořit. Tudíž to je osobně za mě ta červená linie, kdy právě již se na to případně OSN mělo zapojit a zajistit ty bezletové zóny. Nicméně já samozřejmě nejsem ten, kdo rozhoduje, tedy to se zatím nestalo, ale chtěla jste znát moji červenou linii. Ještě jedna věc mě zajímá a to je jednání o společné unijní obraně. Mě by zajímalo, jak se, samozřejmě známe ty oficiální postoje, ale mě by zajímalo, jak se o tom mluví v kuloárech v Bruselu. Protože třeba Francie už delší dobu prosazuje vytvoření evropských obranných struktur i vedle samotné Severoatlantické aliance, ale zatím se ta jednání příliš nikam neposouvají. Ano, toto v minulosti bylo téma, které kromě Francie nikdo na stole mít nechtěl. I samotná, když se bavíme o společné zahraniční a bezpečnostní politice, nikdy nebyla úplně tématem dne a nikdy nebyla úplně společná. Vždycky to byla politika 27 členských zemí. To si myslím, že se aktuálně mění. Neříká se to právě ještě příliš nahlas, respektive bavíme se o tom strategickém kompasu bezpečnosti, který už ale byl projednáván dávno před válkou. Momentálně ale, jak říkáte v těch kuloárech, více a více lidí zmiňuje, že je potřeba, aby Evropa, aby Evropská unie a kontinent byl schopen se společně bránit i mimo samotné struktury NATO a byl komplementární k tomu NATO. Nemyslím si, že kdokoliv v rámci Evropské unie, ani Francie, chce být zcela takým způsobem samostatný NATO nebo podobně, ale pokud ty členské státy nejsou schopny dosahovat svých závazků, či samozřejmě nejsou schopni být rovnocennými partnery těm ostatním členům NATO, pak se stáváme závislí. A to je to, co už málo kdo v Evropě chce. Říkáte, mluví se o tom v kuloárech. To znamená, že podle vás se o tom mluví tak silně, že by k tomu podle vás skutečně mohlo dojít. Samozřejmě víme, že je to běh na dlouhou trať. Ano, jak říkáte, je to běh na dlouhou trať. Osobně se domnívám, že záleží na vývoji této války do budoucna, na tom, jak se případně začne ustanovovat třeba i Ukrajina právě součástí struktur, ať už EU nebo NATO. Nicméně to, co momentálně slýchám a to, co momentálně vídám, myslím si, že ano, že je poměrně vysoká šance tomu, že poputuje Evropská unie směrem k více společné obraně i zahraniční politice. Říká Markéta Gregorová. Děkujeme, nashledanou. Mějte se hezky, nashledanou.